Hezký den u zpráv televize Slovácko. Vítám vás u dalších událostí z regionu v kyjovském magazínu. Student Klvaňova gymnázia v Kyjově Kamil Maršálek potvrdil, že patří mezi špičky ve své věkové kategorii v oboru chemie. Potvrdil to v loňském roce, kdy se dostal mezi stovku nejlepších z celého světa. I letos, když se umístil jako nejlepší chemik v České republice. Student Klvaňova gymnázia Kamil Maršálek se už v loňském roce zařadil mezi nejlepší chemiky celého světa, když ve své věkové kategorii reprezentoval Českou republiku v mezinárodním kole chemické olympiády ve Washingtonu. Letos své kvality potvrdil, stal se nejlepším chemikem České republiky v národním kole chemické olympiády. Tak asi nejzajímavější úkol byl, kdy jsme zkoumali, jak se mění koncentrace nějakého léčiva v těle pacienta vlastně v čase, a měli jsme za úkol zjistit, v jakých intervalech musíme podávat lék k tomu pacientovi, aby koncentrace toho léčiva vlastně neklesla pod určitou mez. Říká vítěz náročného čtyřdenního soutěžního klání, kterého se zúčastnil spolu s dalšími 50 studenty v Brně na Masarykově univerzitě. Svým úspěchem si přitom otevřel dveře na mezinárodní olympiádu, která se uskuteční v létě v Moskvě. Od středoškolské chemie se to liší vlastně spíš v tom, že na střední škole se učíme věci nazpaměť, a tady je to spíš, že se to kombinuje i s matematikou, s fyzikou, a že musíme uvažovat a musíme vlastně přijít na řešení nějakého toho problému sami. Je nejlepším chemikem této republiky z těch středoškolských studentů. No a zase bude bojovat teda o to místo na mezinárodní soutěži, která letos bude, jak už se Kamil zmínil, v Moskvě. On udělal obrovský zase kus práce oproti loňskému roku a ve všech těch dílčích částech té soutěže, kde se soutěží z anorganické chemie, organické, biochemie, fyzikální chemie, předčil ty své soupeře nejméně o jeden nebo o dva body, takže opravdu je to špičkový reprezentant a doufám a ho přeji mu, aby se do té Moskvy dostal. Kamil ještě musí projít teoretická soustředění a další úlohy. V dubnu se pak rozhodne, kdo z nejúspěšnějších chemiků této kategorie bude Českou republiku reprezentovat na prestižní soutěži v Rusku. Radniční galerie v Kyjově nabízí nyní relaxaci a snad i možnost dobytí energie. Své abstraktní malby v ní prezentuje Bohdana Škrháková ze Ždánic. Jak říká, její obrázky mají člověka uklidnit a navodit dobrou atmosféru. Nová výstava Radniční galerie v Kyjově se jmenuje Obrázky pro radost. Přilákala více než 50 návštěvníků, kteří přijeli většinou ze Ždánic, odkud pochází i autorka vystavených obrázků, Bohdana Škrháková. Bohdanu znám 3 roky. Tady tato výstava je její druhá autorská. První autorskou výstavu jsme dělali v minulém roce ve Ždánickém Vrbasově muzeu a měla ohromný úspěch. Takže jsme se domluvili na pokračování tady této výstavy, která se jmenuje Obrázky pro radost. A jak vidíte, tak je tady plno lidí, kteří Bohdanu, její tvorbu obdivují a přišli sem se podívat. Pro většinu příchozích nebyly vystavované obrazy překvapením, protože je znají. Jak se shodli, vyzařuje z nich klid. Podle kurátora výstavy je na dílech ždánické autorky nejkrásnější její bezelstnost a výraz radosti, který do svých děl vkládá. Já jim říkám energetické obrázky, že dobíjejí toho člověka, dělají mu dobře a hodně jim prostě úplně rozkvítají ty lidé. Když se na ně dívají, dělá jim fakt moc dobře. I když jsou obrazy abstraktní, motiv je často patrný na první pohled. Někdo vidí anděla, jiný motýla nebo přírodní živly. Inspirace k malířce chodí většinou nenadále a ona se jen nechává vést. Já říkám, že to chodí z vrchu, takže já začnu a nevím, co kreslím. Nikdy nevím. A potom se já sama divím, co z toho vznikne, ale stojí to za to. Strašně se vždycky na to těším. Senzitivní kresby této neprofesionální autorky mají skoro vždy v podtextu poselství radosti vyslané druhým lidem. Pokud se o tom chcete přesvědčit i vy, můžete Radniční galerii navštívit do 3. března, kdy výstava končí. Štěpánský běh v Kyjově je zachráněn i pro další roky. O loňských Vánocích přitom běžci vyráželi na trať s tím, že je to po 50 letech naposled. Našli se ale nadšenci, kteří budou v tradici pokračovat.
Jeden z nejstarších běžeckých závodů, Štěpánský běh v Kyjově, pokračuje dál. Před 50 lety vše začalo tím, že se atleti z Kyjova o vánočních svácích sešli, aby se proběhli. Z akce se stal vyhlášený závod, který měl 50. ročníkem skončit. Místní odchovanci a fanoušci se ale i přes avizovaný konec rozhodli jinak. Víceméně jsem se s tím nechtěl smířit a navíc jsem byl osloven nějakýma lidma, jako panem Kunratou, a panem Moudrým, panem Turečkem, s tím, jestli bychom do toho nešli a pokračovali ve Štěpánském běhu. V tradici závodu na Štěpána v Kyjově bude pokračovat občanské sdružení. Nástupci dlouholetého pořadatele Alojze Vrbovského přitom doufají v podporu města či vedení Klvaňova gymnázia, kde bude nově hlavní stan závodu. V přilehlém parku počítají s různými běžeckými kategoriemi s tím, že trasa závodu zůstane zachována. Musím se přiznat, že bylo pro mě překvapením, když jsme zjišťovali u pana Vrbovského, co to vlastně všechno obnáší pořádat takový běh. Člověk vlastně zjistí, kolik potřebuje různých povolení, razítek, včetně sehnání i nějakých sponzorů. Náročnost pořádání tohoto atletického klání narůstala postupně. Prestižní závod se z něj stal v průběhu let. Napřed jsme se sešli a odstartovalo se to a ze stopkama v kapse se běželo, že žádný tam nebyl, žádný čas oměřit nic. No ale potom už, když začali sem chodit ty cizí, tak už jsme tam museli mít časoměřiče a já jsem to vždycky odstartoval a běžel jsem s nima. Nově založené sdružení už nyní pracuje na přípravě 51. ročníku, který se poběží v prosinci 25. na Štěpána. Informace už se šíří i mezi běžci. Podařilo se také udržet klání jako součást Moravsko-slovenského poháru. Milí diváci, děkuji vám za pozornost a těším se na viděnou u dalšího kyjovského magazínu a regionálního zpravodajství Televize Slovácko.